OK. No, to byl pozdrav lví, takže takhle. Pom. Vítám vám do dalšího videa. Tentokrát se hry GTA Vice City Stories. Nice. Tak jo. S tímhle pěkným chlapkem jdeme plnit úkoly. Já vím, není pěkný. No ale co mám dělat, jako mám se kvůli tomu zabít? To určitě ne. Kde vy, když byste nepřežili bez tohohle videa? No. Pochybuju, že byste přežili. Teda nepřežili. Ale také nepochybuju, že byste nepřežili. Přežili. Dej mi to auto, kámo. Ne. Ty mi dej to auto. Nice car. Thank you, bitch. Je, yeah, on poslouchá V-Rock. Tak to je můj obdivo... To je... Já jsem jeho obdivovatel. Škoda, že jsem mu to auto zebral, ale má smůlu. Vezmu si tady toto. Ne, počkej, kámo. Počkej. Ano. A teď vám něco řeknu. Toto auto... Přesně tohle auto, úplně to stejné, jsem viděl v jednom městě, kde chodím do školy. Strážnice se to jmenuje. A tohle stejné auto, úplně fakt tohle, já nekecám, ale v červené verzi, úplně tohle auto tam bylo. Úplně... To bylo snad Porsche, nebo já nevím, co to bylo, ne Porsche ne, ale Ferrari možná. Možná tam byl Leoš, to což asi pochybuju, ale... Ano, jsem crazy. And I know it. Ok, jdeme do toho úkolu tady. Pohni ty magajneličů v průlive, nebo jak jsem říkat, jo. Yucatán, poloostrov, ano, je tady... Si děláš prdel. Ty krávo jedna, já takové to auto, vole, brát nebudu. Díky, krávo, fakt nechci. Omlouvám se za to krávo, ale prostě takové auto fakt nechci. To už si radši vezmem rodiny. A jo, ne červené, já ne červené prostě nechci. Chci s tím víc barák. Ale já prostě to červené nevezmu do pracek. Nástup. Já chci poslouchat V-Rock, držte huby. No jedeme. What's up, man? What's your question? Barrels! Fucking barrels! Ooh, koule. Ustřelila mu koule. Ten na to fakt nemá koule. Aby mu někdo ustřelil koule. Pochopili jste to? Doufám, že jo. Já jsem to nepochopil. 3, 2, 1, grow, drift! You don't say, my friend. Oh yeah. Závod. Já ti dám ty diku. Počkat, nevím, jestli jsme toto kolo už nehráli. Asi jo. Takže to se omlouvám, ale já prostě... No tak prostě to doděláme, toto kolo. Já jsem ty savey ztratil všechny a já nevím, kde jsme skončili ani. Tak se omlouvám, jestli se to kraju po druhé. Co znamená Zikurat? Zikurat. Mě by to zajímalo, protože Zikurat je v jedné hře na Vitu a já nevím vůbec, co to znamená. Tohle snad projedeme rychle. Oh, we got it. Yeah,
Yes! My jsme první, to už nás nepřijde. Do. Já neznám slova moc. Jo, that was great, říkal, že to bylo fakt super. Ale my nechceme tuhle hnusobu, my chceme motorku jako krosku. Která nevím, kde je. Tady. Pěkně jsme na něj vyskočili jak nějaký zajíci. Ježiš, opa, zvucepr. MCBP. MCBP. Auč, to nebylo. Až teď. Já většinou nenarážím, co se se mnou stalo. Spadl jsem. Co by se stalo? Ou. Vyrazili jsme se osvědí. Ale strašně se těším na GTA 4 Vita. Pro PS Vitu. To bude pecka. Samozřejmě, že se těším na všechny hry, co teď mají video, ale na GTAčko úplně megácký. Na Call of Dutyčko taky. Takže se můžete těšit na ty videa. Z mého lamení, online lamení z Call of Duty. A bude tam 6 killstreaků, nemůžu to zlabě vyjmenovat, protože se to nepamatuju. Myslím, že 7 nebo 6 map. Což je na handlejt docela dobré. A teď po mně jdou tady tyhle, tak já ji na ně hodím granát. Nechoď na někdy krávo jedna blbá, jestli u to zabije, tak se naštvu. Ne, nezabije, v pohodě. Jo, dobré, nezabil se. Protože už jsem se chtěl naštvat, že to, že ju to zabilo a ona se tak kráva neumí vůbec ubránit. Vezmeme si tohle, protože to je dost rychle. Dej to stranu, ty dětku. Nemám záchranku a co já s ním mám dělat teď. Nelej, nastup ty bábo, ženská jedna. No. Tak jo, teď děláme misu, kterou nevíme, tohle jsme myslím vůbec nedělali. Takže to v pohodě. Takže jedeme rychlosti světla a takovou to kraxnu, což je pěkné. Vypadně si kroskaři. O, kroskař, tak to si teda vezmu. Nastup babu. Jo, to je lepší. Než ten chlápek minule, tam se na mě tiskl jak to, já úplně klíště mě držel. Držel mě tak to jak ta baba. OK. Na zadní. No tak ne. My jsme tam jeli jak o závod normálně. Aha. Tak jo, už vím, co bude nás následovat. Bude následovat Broxna. Two in one bullet. On mě chce zmlátit. Pomož mi, krávo. No, ženská. Babo. To je jedno. Let's go, big dog! Ty jsi taký velký pes. Prase. Jsi mě jedna. Všetci jdou na mě, ne na ňu. Ale kde jsi, kámo? To jsi já neměl, kámo. Aha, ty jsi tady. Já jsem si tě nevšiml, co? Oh yeah. Tyjo, kolik mrtvol tam. Tak jo. Zpátky. Ne, já teď nevidím, ale nic. Odpal, slunce blbé. Omlouvám se, že budu náražet, ale já mám prostě z tuhle ruky a s tím to fakt nejde. Jak když mám z tuhle ruky, mě se to špatně hraje. No, fuck ty vole, fucking hands. Kurňa. Kurňa, já to říkal. Narazím. Draže narazím. Tak jo, nastup ženská a my jedeme. Okej, já říkám. To je zajímavé, jak je to daleko najednou. Ok,
tak to je druhá mise, co jsme udělali. Až budeme v půlce, tak budeme mít asi tak... Já si, že tam je PDAčko, teda pager. Takže si pohnul, prosím tě, já nemám na tebe celý čas, blbý pager, vole. Musíme do mise. OK, ještě tak asi dvě mise, pokud ta to nebude dlouhá. Ježiš, buď, furt, vypadni. Husina. Z toho bůsta. Jo, to mi dej, kámo. Dej to sem. Díky, kámo, fakt díky. Díky, z tohle auto. Viděli jste to? Viděli jste to, jak tady ty policajti narazili do toho auta? To tyto policajti narazili do tamtoho auta, vidíte? Úplně bum. Ale tohle auto je fakt krásné. Škoda, že bude hned rozbité. Vypadni. Noční obloha, blbec jeden, proč na mě zatáčí, vypadni. No, ale to řízení není zas tak špatné. Nice. To nevydám ani já taky zvuk. Ježiš. Smrade, smrade, smrade. Já mám taky pálku. Dopr... Si děláš srandu? Si děláš... Kanecký žertík. Díky. Já nemám žádné zbraně. Jste se snad, tyjo, to jsou debilci toto. Fakt 2000, tyjo, to je ale těžké tady zehnat. Dík, blbci. Ukažte, jaké jsou tady teda cheaty. Jsou tady na peníze? Omlouvám se, že tady mám cheaty, ale prostě ty peníze jsou fakt... Fakt nedostačné a já ty peníze potřebuju. Bohužel tam žádné peníze nemám, nevadí. Takže ztratili jsme teď asi tak minutu a půl. A ježiš, buď vypadni. A ještě jsme zrtili 2000, aby jsme si vzali ty naše blbé, hnusné. Když prostě mi dej tu motorku a nevybavuj se mnou. Blbý policajt. Ne, nedoženeš mě, kámo. Nechci loukačku. Ani tady nemám B-Rock, to se ti policajti nemají, že nemůžu poslouchat rádio. Musí poslouchat jenom rádio sračky od té baby, co jim to hlásí. Ano, už ani ti policajti po mně nejdou. To je zajímavé, nepostrádají ani jejich motorku, když mám jít tam. Další ztracená minuta. Já to dneska kašlu. Hlavně na tu motorku tady. Ještě, že to řízení není zas tak špatné. OK, kamoši. Tentokrát musím zabít první toho, co má tu zbraň, a já musím rychle jednat. A rychle od nich, protože on začne střílet a on má strašně dobrou ráž, nebo co to vůbec je. Kokain? Koká? Ona mě kouká, to je dobře. Tak se dívej na konzolistu. Já si vezmu životy. A já se jdu koukat dál. Hop, naskok. No, z tuhle toho motorku to pak nejde. Textura? Nein. To není textura. Jej, ty kraxno jedna blbá. Jo, další stresená minuta. Já se na to vykašlu. Se to zabili jenom pár minut. Pár sekund. Nevadí. Ale tak to doženu. Když nebudu narážet, že jo? No dělej ty hovado, ty než tam rojedeš.
Aha, nic tady. Nemáš na mě, kámo. A brokovka, děkan. Co teď? No, ty tomu nemůžeš uvěřit. Ne, žádné takové výroky na s tebou nehraju. Úplně jsem to rozbil. Já to musím nasprejovat, nastříkat, když to tak řeknu. Další srdce na minuta. Ale kdyby jsme, to by jsme ztratili. Ještě víc minut, kdyby jsme to nenasprejovali, protože by se to strašně gigalo. A nedojeli jsme, by jsme ani tam na konec. Tak mi jeden teda. Dali, dodo! Ježíš, držte hubu a hrajte rok. Barrels! Fucking barrels! Fuck you, bitch. And you too. Takže. No jo, z tuhle ruky to udělají svoje. Ježiš, toto kolo bude poslední, co dneska udělám. No já tam nejedu, fakt ne. No ale pěkná motorka, nemůžem ji vzít. Nemůžem. Musím jít do Martyho traku. Tomu to říká trak. Já tomu říkám prdel. Takové auto. Už dokonce aj rozbité ode mě. To bude mít radost, Marty. Marty bude mít takovou radost, že ho z radosti roztříská to auto. Co to je? Prosím tě. Vysvětli mi co a jak tam mám do pytle dojet. Už mě to fakt štve. Já se na to můžu... Řeknu to. Já to řeknu. Ještě jenom mě to tak naštve. Tak to řekni. To ne. Chce si tě uličit práci. A vyjet po schodech. Jenže mi tady zvazeli babky, které jsem přejel a policajti po mě jdou a nebudou z nich vydírat už peníze, no. Z těch babek vydírají vždycky prachy, jo. A já jsem je zabil, ty policajti se mi naštvali a já jsem dostal trest. Se nedostal, ani nedostanu. Ale musím jet kam si do neznáma. Tohle je skok? Ano, tak jo, skočíme. Snad se nám nerozbije auto. Skoč tam, prosím tě. Ne. Jo, dobré, aspoň, že se nám to nerozbilo. Byli bychom úplně někde. Řeknu to, byli bychom v hřiti. Neboli spisovně v prdeli. No, myslím, že v hřiti je taky spisovně. No, ne, já nevím. Takže jdeme. Jedeme. Dopr... Tož toto mě fakt jako štve. Kama mám jet? Ježiš, vypadni. Rovně. Tyjo, to je takové... To prostě také na houby. Já bych se mi to strčil do řidi. Hej, taky si to nám tam. Ježiš, tuž kama. Já, tam byla cesta vlastně ještě jedna. Žužuž. Já jsem úplně mimo dneska. A za to se vám omlouvám. Ale já když jsem mimo, tak to nejde se mnou. No, fakt pěkné. Taková zajíčka, nevadí vám to snad.
Okej. Jo, máme nové klotus. Já rychle jdu dom. Hele, nový barák. Nový barák. Máme nový barák. Já se z toho poseru. Nový barák. Ještě k tomu úplně zadarmo. Super, není to... Nepřijde vám to super. Dostat zadarmo nový barák. Počkej, ještě si to uložit nebudem. Máme nové klouty. Tak se podívejme. Ne, říkám, podíváme se na nové klouty. Takže, normální. Ty jo. To vypadá dobře. Teď budem vypadat jak král, Karl. Hej ty jo, fakt ty jo, to vypadá jak Karl. To se mi líbí. Okej, uložíme si to si už, ne? Tak jo, ukládáme. Dneska jsem to fakt úplně strašně polamil. A s váma se loučí nový Karl. Já mu budu říkat Karl. Čau Karle, jak se máš? On mi neodpoví, jo, ale nevadí. Takže já se s váma rozloučím. S tímto drsným pohledem, úplně drsňácký. Takže můžete lajkovat toto video. Můžete lajkovat moje předchozí videa. A můžete mi dát like na Facebooku. Což by mě potěšilo. To je, tady bude odkaz dole. Můžete mi dát odběr, za který by jsem byl strašně rád. A já se těším na další video. Ať už je to z Minecraftu, nebo z GTAčka, nebo z Call of Duty. A zatím teda čau a mějte se dobře, pěkně, hezky, nebo toho je strašně hodně, já to tady vymilovat všechno nebudu, to po mně nechtějte. A nebo ještě mě napadlo, jestli máte nějakou otázku, jakoukoliv, tak se mě můžete zeptat. Třeba jsou tady soukromé zprávy nebo komentáře, ale spíš ty soukromé zprávy bych jsem teda doporučil, jestli mi chcete dát nějakou otázku. Takže tak a zatím čau, mějte se.